Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z hry No Rest for the Wicked. V minulém díle jsme hned za začátku samozřejmě zaútočili na Dareka, který vlastně chce útočit na Sacrament. Nicméně skoro jsme ho porazili, ale ten Parchant nakonec teda utekl. Nicméně pomocí vězně, který byl uvězněný v Sacramentu z jeho vojska, tak nám prozradil, že Darek chce využít kanalizaci pro útok na Sacrament a naším úkolem je teda se ho pokusit zastavit, takže se vydáme do kanalizace, která se nadchází vlastně tadyhle v té původní oblasti, kde jsme úplně začínali, a tam uvidíme samozřejmě, jestli se nám ho povede najít. Každopádně tadyhle po cestě samozřejmě potkáváme spoustu parchantů, který na nás buď to útočí, nebo no prostě spoustu armáků samozřejmě. A dalšího. Má teda nějakou palici. Jinak samozřejmě budeme pokračovat dneska, jak taky jinak. Čtyři útoky. Prchante. Docela těsný, musíme se vyléčit. Jsme dostali ještě jednu ránu, tak jsme asi mrtví, ale zvládli jsme to. Tak ok. A mám tady další kalhoty. Děláme se. Pak to máme hezký pro nás. A má to teda nižší ten. Focus gain a stamina increase jsou lehčí teda než ty naše, co máme, ale samozřejmě mají nižší armor a healing effect decrease o 42%. Oh shit, to asi ne. Asi úplně nechcem. Tak to, co máme tady. Tady potom bude asi nějaká zkratka, předpokládám, která se bude otevřít právě z té kanalizace. Si jablíčko, ať se trošičku pohýlujem. There you are. Yeah. Kingdom awaits within, and all the rot that comes with it. Now we're square, me and you. If you find Darak, tell him Ratigan sends his love. Vyřídíme. Každopádně Ratigan nám teda otevírá kanalizace. Dangerous. Oh god damn. No, uvidíme, jak moc to teda bude nebezpečný. Tady vzadu vidíme NMAka. Tak tady je nějaká zavřená brána. Asi zase bude nějaká zkratka.
skvělý. Je to nějaký blesk, víte? Jdu. Nejdeš, a? Může tam za tebou nějak vylézt? Páto, že asi ne. Tam bude cesta spíš někde ze zhora, nějaký skok nebo něco takového, jo, tady co. Jdu. Zase tak extrémně hrozný teda. Ne, mohli bychom si určitě uvařit zase nějaký jídlo toho Fire Pitur, jestli nás to nebude ten blbeček odstřelovat. Máme zase spoustu ingrediencí, což zřejmě není úplně nejlepší, ale nevadí. Musíme to třeba tudy. Máme vyspr. Tent Outrider Armor. Jo, mesh body armor, ok, takže to je kovový, pokud bych si ho dal, jo, my nemáme level, a to přejmě 11. No samozřejmě otázka, jestli vlastně teďka vůbec tadyhle máme být, to zjistíme samozřejmě postupem, budeme postupovat dál. Potřebujeme handle zase. Jestli třeba teďka jakoby nemáme postoupit v tom příběhu třeba, protože tadyhle máme Dangerous oblast, což samozřejmě může dostatečně bolet. Ale uvidíme. To je právě jakoby kouzlo samozřejmě těchto Souls-like her, že vy si vlastně musíte sami postupně přijít na to, kde máte být a kde nikoliv. Říkal bych, že tady nám to bude dávat nějaký poison, ale zatím teda nic. Nebo to nám dává nějaký corruption, nebo co to je? Nahoru. Level 7. Furt samozřejmě ty oblasti jinak samozřejmě by se měly. Měnit samozřejmě podle toho, jaký máte level. On by tam měl být nastavený určitý level. Zatím mi tady to nepřijde zase tak extrémně nebezpečný, musím říct.
Nemáme místo v inventáři. God damn it. Se možná měli vrátit do toho, do Sacramentu a vyhodit zase nějaký tyhle ty kravené. Tady zlikviduju tu rybu. Jakož pro mě jsou třeba teďka efektivnější mít samozřejmě ty herby, ať si můžeme vařit to jídlo. Lepo. Tak nemáme místo prostě. Každopádně našli jsme nějaký klíč. Zajdeme teda do Sacramentu, vyházíme bordel do stežky. A potom samozřejmě budeme pokračovat, vrátíme se sem. Se kolik tě máme materiálu, jestli nemůžeme třeba něco, máme ory nějaký samozřejmě. Tohle to asi můžeme všechno vyházet do toho, že jo. Jo a nemůžeme, okej. Okay. Shit, takže to máme taky nějaký limit, dobře, takže máme ty obyčejné věci, které potom prodáme. To je modrý. Jo, to jsou ty seremte. Takže tohle to potom budeme potřebovat teda prodat všechno, protože nemáme místo. Tam tyhle ty pine woody, těch potřebujeme 5 myslím a zatím jich teda nemáme tolik. Vidíme tam tohle. To se vem zpátky. Chipped bloodstone, ok. Tam ještě můžeme vyhodit. Tady z toho se pak budou asi dělat nějaký lepší ty. Tohle tam můžeme dát. Easy guy. A bych tam vylepšil i ty upgradeovací materiály, vyhodil takhle. Tak tadyhle to, až budeme mít nějaký recept samozřejmě na zpracování masa, tak to bude asi zase o něco lepší. Tak, každopádně zajdeme teda prodat tyhle ty kraviny, které tady máme. Máme tam ještě ty dva recepty, které můžeme prodat. Teď si uvolníme místo v inventáři a potom následně v té stežce samozřejmě. A to nebudu teďka samozřejmě všechno prodávat, já to potom zase postupně, až se k té stežce zase dostaneme, nebo potom za kamerou, tak si to samozřejmě přerovnám trošku. Ale můžeme se samozřejmě podívat, jestli tady někdo má nějaký... A to všechno můžeme prodat. 11 silverů, což by bylo fajn si nakoupit samozřejmě nějaký ty recepty. Když jsme u receptu, tak prodáme tyhle ty dva, co tady máme. A podíváme se tadyhle, jestli tady někdo něco má. Aby jsme se když tak naučili samozřejmě něco novýho. Mushroom and meat curry recept. Lejmoru se můžeme naučit, ok. Tohle to by asi šlo.
Budeme moct dávat nějaký nový recepty. Nějaký nový jídlo. Howcraft Sparin, na to třeme ten workbench. Tady máme healing runu a další podobné srandy. A to se pak samozřejmě taky podíváme později. Spear a rest bed, ok. Budeme mít potom samozřejmě materiály na nějaký další jakoby nakupování nebo vylepšování dalších věcí. Potom pokoupíme určitě i tyhle ty věci. Teď se podíváme, jestli nepotřebujeme repairnout něco. Za 18 bronzů, to je v pohodě. Ještě tadyhle u těch dvou se můžeme podívat, jestli nenabízí něco, co bychom potřebovali. Zajímalo, ještě jsem se chtěl podívat. Já tam mám dva ty gemy, jak vlastně je hodíme do toho brnění, nebo do toho brnění. Enchant Infuse. Increased Cold Potential, Healing Effectiveness. Do toho, ok, to by mohlo být dobré. Začne. A runy potom samozřejmě. Který teďka... Samozřejmě nemáme, ale to nevadí. Tak, každopádně máme taky trošičku menší vylepšení, budeme mít efektivnější healing, což je fajn. Nevím teda o kolik. Už o 16%. To by mohlo být v pohodě. A vracíme se teda do stopu. Máme tam potom samozřejmě ještě teda nový recept, můžeme se podívat u toho firepitu, co teda můžeme teďka momentálně vařit novýho. Jo, ok, takže tady spotřebujeme to krysí maso. A houbičky. Potřebujeme na to teda dvě houby, ale zase nám to instantně obnoví 50 HPček a zvedne nám to staminu o 10 na 60 vteřin, což by nemuselo být úplně špatný. Ale momentálně asi to nepotřebujeme, máme teďka docela dost jídla. Máme tady ještě nějakou vařenou rybu, pečenou. Jo, instantně nám obnoví 50 HPček a 50 fokusů. Ok, ok. Tak, jdeme samozřejmě pokračovat. Našli jsme teda nějaký ten klíč, který samozřejmě potom zjistíme, kde využít. One-handed straight sword. Má o 4 lepší ten. Je těžší teda a potřebuje na to 16 síly, 16 inteligence. Okay. Tadyhle vidíme nějakýho parára. Možná to bude dávat poison nebo něco jakýho tohoto potvora. Se potřebujeme nějakým způsobem tady dostat na druhou stranu. Tadyhle je žebřík. Tadyhle je ten frér nahoře na toho bacha. Yes. Jo,
dveře. Jo, takhle. Takže explozivní potvora, která vypustne ty červy. OK. Žebřík nahoru, tam se určitě podíváme, já tady vyřídím tyhle ty. Svině. Podíváme se, kam nám to vede dál. Lever, takže to je nějaký výtah. Kam dál. To by to možná šlo přeskočit, ale nejsem si jistý. Hlavně nevím, kam by nás to dostalo. Ježišmarja. Jau. No. Docela rychlej knockout. Čekal jsem teda jednoho parchanta, jsem tam čekal, že tam takovejhle samozřejmě bude, abychom se s ním porvali a vyzkoušeli ho. Ale nečekal jsem teda, že tam na mě zaútočí dva. To je taková věc, která mi jako v takovýchhle hrách opravdu přijde docela dost jako nesmyslná na hrách, které jsou vlastně dělaný na to, abyste je šli vlastně takticky a trošičku jste zápasili s těma enemákama. Takže oni vám ještě do toho jako flusnou třeba 3-4 nemáky, jo. Samozřejmě. Ano, tohle jak uhejbáte. Je to samozřejmě cítit, že ta oblast je asi o něco těžší, než kde bychom měli být. Jivala.
to není to. To není zase taková jako katastrofa, ale... Zase samozřejmě to není takové nejpříjemnější tohle, ne? Tak, každopádně mě dávají teda nějakou tu corruption samozřejmě, která nám teda pouze snižuje HPčka, což se dá manažovat nějakým způsobem. Je to mnohem lepší, než kdyby vás to samozřejmě instantně zabilo, jako to bylo třeba v soulovkách, že jo, taková ta korupce, která vás instantně zabije. Tady se dá potom taky dostat nějakým způsobem nahoru někam. Se můžeme ještě vrátit, tadyhle byl ještě ten jeden frér. Jak se natáhnou, tak já jako to netrefím. Takhle vypadá, že nemáme nic. Teď se dá ještě nějakým způsobem dostat potom nahoru, ale asi ne teďka. Vidím nikde žádný jako výstupek, po kterém by se dalo vyšplhat. Dostaneme se do vyššího patra. Každopádně dámy a pánové, my už to tady samozřejmě pro dnešní díl ukončíme, budeme samozřejmě pokračovat v příštím videu, takže já vám tady děkuju za sledování dnešního videa, doufám, že se vám videjko líbilo. Like a komentář samozřejmě potěší. Pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mě to samozřejmě udělá strašně velkou radost a vám tak neunikne žádný nově vydaný video. A my se uvidíme teda u dalšího videa ze hry No Rest for the Wicked opět zítra odpoledne. Ještě jednou děkuji za sledování a mějte se teda prozatím hezky. Ahoj.